Ještě pár slov k funkci automatické analýzy historických obchodů. Předpokládejme, že nás zajímá ten spread kávy, který má zajímavý sezónní průběh, který si hned zobrazíme. Já osobně to dělám tak, že vezmu první místo, kde se ten spread začíná tvářit trošku zajímavě, kde začíná nějak prudce klesat nebo stoupat. A nechám si otestovat celou třeba tuto oblast. Pro účely toho testu našeho si vytestujeme jenom ten krátký vzestup, to znamená začneme někde 24. a skončíme 10.5. Takže vezmu si automatickou analýzu, zvolím si ty příslušné data, 24. až 10.5. Pozor, že kdyby ta analýza překračovala konec roku, pak je potřeba ten rok rozdílu tady mít jasně značen. Je úplně jedno, jestli si tady nedefinuji, že to chci v roce 2009 nebo 2011. Ten rok v podstatě tam nehraje roli. Vždycky to samozřejmě převádíme v rámci té analýzy, jsou data převáděná na příslušný rok příslušného kontraktu, který testujeme. Tak, nalinkuju si to na kafe. Řeknu, že mě zajímají obchody o minimální délce 10 dnů, maximální délce řekněme 30 dnů. Krokujeme po jednom dni a hledáme obchody, které mají větší než 80% úspěšnost v rámci těch vybraných let a hledáme obchody, které mají lepší risk reward ratio než 2 anebo rovno. Tak, začneme analyzovat. Postupně nám sem vypadnou typy na obchody, které odpovídají našim kritériům, čili mají příslušný počet dní, délky trvání obchodu, mají procentní úspěšnost větší než 80% a mají průměrný risk reward ratio větší než 2. Tak, pak už na nás, který z nich si vybereme, řekněme, že si vyberu jeden jediný reprezentant tohoto pohybu a uložím si ho do koše. Já se obvykle označuju tímto způsobem. Ještě tam dám označení test. Tak. A pak je možný v manuální analýze si tady z basketu, kam vlastně se všechny ty automaticky analyzované obchody ukládají, najít ten náš, který jsme si označili testem a podívat se na ně detailně, jak vlastně v historii vypadal. Pokud se nám nelíbí, můžeme ho smáznout a hledat další. Tolik k automatické analýze.